Ahoj, dobrý den. Dneska bych vám chtěla říct, který olej vytáhnete, když si budete chtít rozsvítit v mozku. Nebo když budete si chtít podpořit růst vašich vlasů. Nebo když se budete chtít zbavit nějakého obtížného hmyzu, hlavně teda komáru. Esenciální olej rozmarín patří mezi nejrozšířenější esenciální oleje, patří mezi nejšířeji použitelné esenciální oleje a podle mého názoru je vlastně docela hodně podceňován. Je na něm fajn to, že je vlastně docela hezky dostupný. Hrozně příjemně voní takovou tou klasickou rozmarínovou vůní. Okamžitě vás napadá, že byste si ho nakapali třeba na pečený brambory nebo do nějakých salátů, tak to jste se trefili, protože na to je naprosto geniální a vynikající. Ale tam zdaleka nekončím. Rozmarín vám pomůže od spousty různých zdravotních obtíží, nebo chcete říct, zlepší vám zdraví v mnoha různých oblastech. Třeba bylo prokázáno studiema, že má o 15% vyšší účinnost než klasické léky, jako je paralen. Další úžasná věc, o kterou od rozmarínu můžeme čekat, je to, že nám pomůže s funkcemi našeho mozku. Že nám pomůže s přemýšlením, že nám pomůže s učením. Další studie, kde se sledovala aktivita mozku na magnetické rezonanci, prokázala, že vdechování esenciálního oleje rozmarín prokazatelně a viditelně má vliv na ty části mozku, které souvisí s naší krátkodobou i s naší dlouhodobou pamětí. Rozmarín je esenciální olej, který vám krásně pomůže na růst vašich vlasů. Zajímá vás to růst vašich vlasů, kdo by nechtěl mít krásnější, hustší, bohatší vlasy, natož potom někdo, komu opravdu reálně vypadávají. Takže připravte si z rozmarínu váš osobní vlasový sprej. Nejlepší je, když použijete nějakou třeba převařenou vodu, dáte si takový 150 ml do lahvičky s rozprašovačem, do té lahvičky dáte 15 až 25 kapek esenciálního oleje rozmarín. A pravidelně budete používat a budete s ním masírovat vaši pokožku, vaši hlavy. Nejenom, že docílíte toho, že vám vlasy budou růst mnohem rychleji, ale budete mít i ve větší kvalitě. Ale zároveň, na rozdíl od jiných látek, které se používají, jako je třeba minoxil, tak zažijete mnohem menší riziko toho, že by vám to způsobovalo svědění vaší pokožky. Vlastně to naopak krásným způsobem dokáže vaši pokožku regenerovat a zlepšovat její kondici. Vlastně zároveň totiž esenciální olej rozmarín působí jako takový detoxikant na kořínky našich vlasů. Další úžasnou oblastí, kde můžete esenciální olej rozmarín použít, je, když chcete vaše tělo detoxikovat a když se chcete zbavit vody. Úplně krásně dokáže podpořit náš lymfatický tok, takže doporučuji, použijte ho kapku dvě, aplikujte ho na vaše místa, kde vlastně nejlépe a nejvíc rozproudíte vaše lymfu, to znamená na vaše třísla, na podpaží nebo také tady na postranách na karotidách. A víte, proč je esenciální olej rozmarín součástí naší oblíbené směsi On Guard? Protože má úžasný vliv na naše zdraví. Dokáže nás chránit proti takovým těm různým malým breberkám v našem prostředí. Úplně všem. A navíc podporuje naši schopnost udržet si zdraví. A dokonce je úplně unikátní v tom, že i podporuje procesy v našem těle, které nás chrání proti zánětům. Rozmarín, esenciální olej, krásným způsobem podpoří váš krevní oběh. Krásně dokáže tonizovat naše srdíčko a tím pádem zlepšovat jeho funkci. Rozmarín se trošičku podezřívá, že zvyšuje krevní tlak. Nebuďte vůči němu tak přísní, spíš zvažujte a sledujte, protože je to hodně individuální záležitost a většinou ne v těch situacích, kde bychom se toho obávali. Co rozhodně víme, že esenciální olej rozmarín u malých dětí tlak zvyšuje, což zpravidla je situace, kterou potřebujeme. Ale buďte opatrní, když máte kolem ve svém okolí někoho, kdo má sklon k epileptickým záchvatům, tam se určitě nehodí používat rozmarín. Rozmarín perfektně podporuje zdraví našich průdušek.
A co jste možná nevěděli, tak pokud byste potřebovali někoho ve svém okolí, někoho třeba poradit, jakým způsobem si pomoct při řešení alkoholové závislosti, určitě sahněte po rozmarínu. A taky na něj nezapomeňte, když se začnete zaměřovat na zdraví ženského hormonálního systému, protože rozmarín dokáže opravovat nepravidelnou menstruaci. Můj muž, který sedí za kamerou, mi dneska výjimečně místo veselé příhody s rozmarínem dovolil nějaký vědecký fakt a mě teda moc zaujal, tak proto jsem si to dneska tady vybojovala. A ohledně rozmarínu a jeho funkce na náš nervový systém ukázali, že na magnetické rezonanci bylo vidět, že při inhalování rozmarínu dochází ke sníženému rozkladu látky, která se nazývá acetylcholin. A to je látka, která se nachází na spojích našich nervových zakončení. A vlastně díky tomu my jsme schopni se mnohem lépe učit a mnohem více pamatovat. Líbí se vám to? Rozmarín patří mezi oleje, které jsou upliftující, které vám zvednou náladu, dodají energii. Jednou se na něj navyknete, budete ho chtít mít u sebe pořád. A já doufám, že jsem část z těch důvodů, který proč byste to měli chtít, vám jsem předala a věřte, že si ho zamilujete, tak je budete používat pravidelně. Jestli se vám toto video líbilo, utrhněte si snídku rozmarínu a lajkujte toto video a sdílejte.